Takže ahoj všem, máme tady další motorečku po renovaci, po takzvané zimní renovaci, protože proto hlavně to trvalo tak dlouho, nebo trvalo, ona motorka byla celkem rychle udělána, ale čekal jsem vlastně, než pan si nalakuje lodičku a ta po více jak 7 měsících není nalakovaná, takže vlastně dalo se to takhle. Jo, vlastně kromě té lodičky jsem vlastně dělal všechno já. A no, klasika, no. Proběhla za doby covidu nějaké renovace na Slovensku. Na Facebooku jsem přidával nějaké fotky, prostě blatník totálně znitý, prostě sitko byl vykytovaný a nastříkány ještě komaxitem. Přední to samé, znitý, všecko vyvařené, blatník sajdy taky, no. Renovace klasika, všechno šrot, i když to bylo po renovaci, jo, asi v nejlepším stavu, co bylo, tak byla převodovka, jo, jinak prostě všechno se dělalo, panovi se to i přidíralo, jo, měl tam nějaké zajímavé písty z Německa, kroužky nějaké zajímavé, nevím, říkám, nejdu do toho, jemně se to přehonovalo, dali se nové písty, kroužka a motorka jezdí. Ještě mu dál tomu to má už přes 200 km najete, jo, všechno bez problému. A ano, on si přál vlastně takovou verzi, no, černou s linkama, jo. No a co dál k tomu říct, no. Je to vlastně Kčko K750, pan tam chtěl mít za každou cenu, tam chtěl mít převrovku se spátečkou, tak se tam dávala, no ale víte, že prostě tam je dost málo místa, jo. A jako to se dá všechno, jo. Tady vlastně brzdový spínač, jo, ten, co se prodává originál, je velmi drahý a není. Jo, tohle je náhrada ze Škodovky 120 a první favority z pátečky. Tam se musí nějaké úpravy udělat a funguje to. Taky vlastně, to je, myslím, druhá motorka, kde se dávalo alternátor. Jo, je to vlastně od motocykle Jacka, jo, to alternátor 150 W, 12 V. Jo, takže by neměly být problémy už hodně dobíjení, je tam na to záruka, jo, no tak dále, no. Vpředu má vlastně ledku 12 V s tím, že jsem tam nechal dávat H4, protože přes tu H4 těch šanek, to má 50-60 W, by šlo všecko to napětí, přes tu spínačku, to jsem nechtěl. No, tak se tam vlastně dala ta ledka, která bere pár wattů, je tam vlastně ta barva, je ta bílá, ta klasická, jo, není to ta ledková. Co tam měl? On tam měl nějaké zajímavé chromy, prostě přední vídlo a tak dále, no, jedno s druhým, no. Co to jde, že ten, kdo to dělal přede mnou, že prostě neviděl, co dělá a dělal tam různé úpravy, ale to bylo všecko vlastně k minusu, že, pane? No a až vlastně se to dostalo tady, tak se to nějak udělalo. Pan tam chtěl mít blinkry a různé takové vychytávky, ale říkal jsem mu prostě ne, půjdeme do originality, ať to prostě vypadá, jo. Ale chtěl tam za každou cenu 2 zrcátka, no, tak jich tam má, teda, jo. Pan se za mnou směje. Jo. Vlastně je to mladá rodina, jo. Teď se budou vlastně mít svatbu, dítě a tak dále, takže si to chtěli pořídit prostě, než ty náklady prostě budou dítě, nebude čas, ať to prostě mají a ať to jde vlastně s nima, jo, ta motorka. Co k tomu říct ještě dál, no já nevím, no. Prostě dneska ty díly, ty ceny těch dílů šly tak astronomicky nahoru, že prostě je to katastrofa. Já sám to několikrát počítám, jak dělám celkový ščot a prostě říkám, není možné, protože pan platí tolik, ale bohužel ty díly šly, dnešnímu dátumu si myslím, že to šlo o 50% nahoru, 40 až 50% to šlo nahoru. Výfuky stály kdysi 6 000, dneska za ně dává za celou sadu 10 000. No, to máte 40%, jo. Na jedno druhém, ty zadní napíčky stály 1200, ale teď stojí 2000 korun. A to prostě, jak to spočítá, tak to všechno naskáče a potom bohužel nějaká částka vychází. Co dál, no. No, nádrž klasicky vylítá prostě epoxidem. Jo, to se musí udělat za každou cenu. Jo, bílý epoxid. Jo, a prostě tak, jak to má být, no.
Paně ponaučený, jak má s tím jezdit, co má dělat, co má měnit, oleje, jo, ventily, všechno. Jo, a ještě to chci říct, pan má k tomu vlastně dva diferáky. Tady je teď namontovaný rychlý diferák, 10. Jede to jako blázen, jak mi řekl kolega, jak se s tím byl projet. Je prostě ještě tu převodovku nepři, jo, je to ještě zrychlenější, takže je to super. A druhý diferák má klasický 8, po případě do budoucna, když bude vozit syna nebo dceru, jo, a manželku, tak prostě v pohodě, jo. Ještě jsem se ho zeptal, protože jsme to teď připojili, tu sajdu k tomu, jak se mu jelo, jo, s tím rychlým převodem, ale určitě ne, ta 10 to už je moc, jo. 9 ještě tak jo, a ta 10 si myslím, že určitě ne. Dobré, ok, nebudu dál tady prostě něco vyprávět, prostě je to udělané, chromy udělané, všechno udělané, je třeba jezdit, jo. Dobrý, tak se mějte tady všichni a mějte se, ahoj.